Matěj, do hry jste šel na startu druhé půle. S jakými pokyny jste šel přímo do zápasu? Tak dobrý den, vlastně šel jsem do zápasu jako vždycky s pokyna oživit to, protože v první půli jsme si nevytvořili žádné moc vyložené šance. Neměli jsme moc rozehrávku v prostředku hřiště, takže i chodit si pro balony a určitě oživit hru a pomoct týmu. Jak jste naznačil, tak bylo hodně složité se tam dnes pro vás ofenzivně dostat. V čem vám to dělalo Slovácko nejsložitější? Já si myslím, že to není o Slovácku, že jsme neměli tolik pohybu nahoře. A vlastně v druhé půli se to dařilo víc, byli jsme aktivnější ve středu hřiště a ty prostrkávky do řad, mezi řady, tak fungovaly na ně. Nakonec jste se přece jen prosadili, bylo u té vaší situace klíčové počkat na ten správný moment, kdy vystřelit? Já jsem hlavně měl v plánu prvně dloubáčkem přehazovat golmana, ale řekl jsem si, že to je moc složité a zachoval jsem klid a snažil jsem se obejít hráče a pak jsem to propálil. Neměl jste pak trošku ještě strach, jestli ten gól bude uznaný, protože se tam přece něco řešilo s videorozočím? Já jsem se bál, jestli nebude offside náhodou. Kluci po zápase říkali, že se báli, jestli to nebyl faul, ale asi to bylo v souladu s pravidly, takže jsme rádi. Díky moc a gratuluju. Děkujeme.